Martine, jaká je tvoje úloha tady v týmu Honzy Černýho? Tak já s Honzou spolupracuju, pracujeme na rozpisu, taky na jízdě a tak ho nějak připravuju na tohle. Funguješ i v roli týmového špiona? Ano, je to jedna z věcí, kterou dělám tady v tom týmu. Jak tě to baví dělat špiona? Je to lepší než závodit, anebo by si radši závodil? Tak samozřejmě bych radši závodil, ale na jednu stranu je to taky zajímavá práce. Kdy jsi jel naposledy? Vzpomeneš si, kterou soutěž? Tak to si vzpomenu úplně přesně. Byly to Rally Košice v roce 2004. A dneska, co říkáš na výkony české špičky, třeba tady na Hustopečích nebo obecně? No, musím říct, že se jede hodně rychle. A ta technika poskočila hrozně nahoru. Ty jsi závodil naposledy s dvoukolkama, je to tak? Jel jsem pár závodů s Mitsubishi a to vlastně bylo konečný. A já tě mám nejvíc zafixovanýho ty roky s Octaví, s dvoukolkou. Vzpomeneš si na to, jaký to pro tebe bylo tady to závodění? Tak na to vzpomínám, to se nedá zapomenout. Byste závodili i hodně na mezinárodních závodech v zahraničí. Co třeba je tvůj takový největší moment, co si pamatuješ? No, tak to bych musel zapátrat, ale v každém případě v Srbsku na Interspeed Rally, kde jsme vyhráli absolutně. A pak vzpomínám na tratě v Bulharsku, v těch horách. Dneska tady závodí tvůj bývalý spolujezdec Petr Černohorský. Jak vnímáš tady ten fakt? Jo, tak Petr, to je vlastně špička v naší republice jako spolujezdec a proto Honzu je to přínos. Karle, jsme na Rally Bohemia. Jak se máš? Co tady děláš? Tak když můžeme být na rally, tak už je to obrovská výhoda, to je prostě radost, když potkáváme kamarády ještě větší, takže naprostá spokojenost, jsem vděčný za to, že se tady můžu na těch závodech objevit, rozkoukat se, udělat si radost, moc prýma. Máš na tričku Fiata 131, je to ten tvůj krásný Abarth, pojedeš s ním tady? Původně ten záměr byl, moc mě to mrzí, že to nevyšlo, protože nám jede vlastně hlavní posádka, kterou máme v dílně, pan Hradecký s paní Hradeckou Porschem, který připravujeme Peking Paříž. A ozval se z Mongolska, ať pošleme lidi do Ulaanbaatáru to auto zachránit, protože mu to nedobíjelo. Takže vlastně jsme vyslali lidi do Mongolska, no a tím pádem na naše auto už nezůstal čas. Vzpomeneš si někdy na dobu, kdy se tady závodili s Leo Pavlíkem, s Audinou, ty jsi tady závodil určitě mnohokrát, jaký to bylo? Tak s Leošem to bylo vždycky prýma, Leoš byl obrovský kamarád a noblesní člověk a samozřejmě na speciálně na Bohemku spoustu nehynoucích zážitků, protože nikdy se nám tady nepodařilo vyhrát a je to jediná soutěž mistrovství republiky tehdejším, která se nám nepodařila vyhrát. Několikrát jsme skončili druzí, několikrát jsme tady havarovali, jednou dokonce s Bčkem tady na Řepově hnedka na prvním kilometru první rychlosti zkoušky, takže Bohemku mám v srdci zafixovanou, že to je něco výjimečného. Ty si samozřejmě pamatuješ ty ročníky, kdy se tady jezdilo 25 rychlostních zkoušek. Co říkáš na to, že se jich tady letos jede 8? Já mám takový pocit, nechci se mýlit, že byla kdysi rally Škoda, která měla nějaký 41 rychlostních zkoušek a každá byla jiná, takže to byla doba, kdy ti piloti vůbec nevěděli na startu, které rychlostní zkoušky stojí. Běžně jsme si dělávali poznámky, kudy je ta rychlostní zkouška vede, aby jsme si ji připomněli. Tady tohle už je takový, mě to připadá, že jsou to 3 závody do vrchu za sebou. Kdo si myslíš, že na Rally Bohemia vyhraje? Tak samozřejmě asi se očekává, že by měl vyhrát Kopecký, je tady doma, je to tovární auto, tovární jezdec s možnostmi, které si myslím, že ti soukromíci nemají. Hodně rychle si myslím, že by mohl být Venca Pechu. Jsou to bojovníci, auto postupně vyvíjí, necháme se překvapit, ale myslím, že tady mezi těmato dvěma by se to mohlo odehrát. Uvidíme tě na startu Barum Rally. Udělám pro to všechno, mám to rally rád, neumím bez něho žít, takže když se to povede, budu šťastný.